Domnívám se, že tak, jak v 19. století bylo stoletím páry a to minulý století asi je stoletím elektřiny, tak tohleto století se domnívám, že bude, bude století internetu. A když si, když si vemeš, že jsme zhruba nějakých 15-20 let v tom, v tom prudkém rozmachu, tak si myslím, že jsme teprve na začátku cesty. A i tak tyhle ty velký techy se staly z nich největší společnosti na světě. Ať už je to Amazon, Apple, Google, dokonce Facebook a podobně, Microsoft samozřejmě. A já se domnívám, že je to opravdu teprve začátek a co se týče té tý předraženosti, je to relativní. Já si pamatuju Amazon, že stál 300, 330 korun, pardon, dolarů a to bylo po nějakým velkým nárůstu a že jsme s kolegou si říkali, tak my bychom se ho koupili, jo? Ale, ale, za 300, jo? Až, až, trošku skoriguje. No on skorigoval, skorigoval na nějakých 305, takže nám tam zůstaly ty nákupní příkazy vyset. No a pak už jsme viděli jenom, jak se, jak se vzdaluje. No. Takže poprvé jsem naskočil do Amazonu, když stál nějakých 1300 dolarů a od té doby vlastně s přestávkama až do teďka jsem v tom Amazonu. A je drobná drobná jako připomínka. On sice stál 300 dolarů, ale ve skutečnosti to byla úplně jiná firma než teď. Jo, je třeba si uvědomit, že když ta firma roste nějakýma 30-40% ročně v tržbách, takže se za, za ty tři roky zdvojnásobí. A platí to samozřejmě i teď. Takže i ten Amazon, který je obrovská firma, zase za tři roky bude dvakrát tak větší, což je něco neuvěřitelného. A já tady osobně. E-commerce mám velmi rád a myslím si, že, že jak říkám, jsme na začátku.